dopadne, že to, kdyby někdo věděl, tak to by dostali na Nobelovu cenu, v tom jdeme do velmi těžké doby, ale přesto se o to pokusím, když jsem to dostal za úkol, tak pokusíme se spolu zamyslet. Když ta otázka je mnohem těžší, no představte si, že třeba byste se dozvěděli zprávu, že to v Praze prasklo, že vláda je nucena odstoupit, že se bude sestavovat nová vláda a že se přihledne k názorům veřejnosti, že se můžou všichni vyjádřit i tady. Nevím, jestli bychom se úplně zhodli na tom, co dělat, prostě čím začít, koho tam dát. Takže tím bych chtěl říct jednu věc, že nás prvně čeká velmi složitý proces ujasňování si toho, o co jde a jak se sjednotit. Nebude to jednoduché, kdo bude hledat lehká, snadná řešení, tak neuspěje. Rozumíme si tady v tomto, jo? To je strašně důležité. Vždycky je z každé takovéto setkání něco potřeba si odnést a dneska je potřeba si uvědomit, že to bude chtít trpělivost, vytrvalost, přežít řadu zklamání, je to dlouhá cesta, je potřeba používat rozum a nevěřit těm, co budou nabízet jednoduchá řešení. Za druhé, co je charakteristické pro naši dobu. Ještě nikdy od vzniku republiky v roce 1918 se neměli tak nekvalifikovanou vládu. Vládu, která prostě nemá mozek. Někdo použil výraz loutková vláda, já se domnívám, že to není úplně přesné, loutková vláda. Víte, loutka je voděna provázkama tím, že tam je taháte. Ale toto je spíš maňásková vláda, jo? Kdy tomu maňáskovi prostrčíte takhle ruku celým těličkem ze spoda a tou hlavičkou potom takhle místo mozečku tam máte prstiče a takhle s ní ovládáte. Je to vláda, která není schopna se samostatně rozhodovat. Všechno, co dělá, tak je na základě příkazu toto může a teda toto nesmíte. Ona řekne, no my přece nemůžeme napřed tu elektřinu prodat na našem trhu českým domácnostem a českým firmám. My musíme nejdřív prodat ven a potom i šestinásobně draze kupovat. My jinak nemůžeme. Oni vůbec neví, že to je možné. Oni to považují za normální, protože takhle jim to řekli. To je vláda dosazená pod vodem v podstatě. Vzpomeňte si, jak Rychetský se kroutil, aby mohl legitimizovat ten způsob vytváření koalic, které jsou držený zvenku. Vydíráním, korumpováním a podobně. Co se týká elektřin, to se týká i potravin. My prodáváme potraviny a ta vláda řekne, no není možné, aby nejdříve se uzavřeli kontrakty s českými výrobci potravin a potom, co zbýde, aby se vyvezlo. Ne, my musíme napřed vyvést, aby jsme byli závislejší, aby nám byly vnucovány takto nekvalifikované vlády, které Českou republiku obětují. Tato vláda je horší než kterákoliv z protektorátních vlád, která byla. Jo? Protektorátní vlády v podstatě chtěli fyzicky vyhladit nebo spolupracovat na vyhlazení. Tady tihle chcou to teď dosáhnout ekonomicky. No a teď jak se bránit? No tak jsou krátkodobá opatření. My musíme předkládat to, o čem bude mluvit určitě kolega Skalický a další, jednoduchá, transparentní řešení, která není důvodu odmítnout, a jestli někdo řekne, že jsou nějaké tajné smlouvy, tak ten národ má požadovat jejich zveřejnění a potrestání těch, kteří uzavřeli takovéto smlouvy. Přece nemůžeme žít v nenormálním světě. Tak to je první krátkodobá věc. Druhá věc je mít celkovou představu o tom, kam chceme dojít a také si odpovědět na to, proč se svět do této situace dostal. Rozumíte, to není jenom tak, že u nás je takováto vláda. Takovéto vlády jako přes kopírák jsou i v okolních zemích. I tam byli zlikvidovaní samostatně myslící lidé. Jak k tomu mohlo dojít? Jakou změnou prochází současný svět? A jak se z toho dostal? Takže to je taková další věc, kterou bychom si měli uvědomit a abych nezabíral tady místo dalším řečníkům, kteří o některých věcech promluví ještě kvalifikovaně, tak bych chtěl říct, že nejdůležitější je optimismus, protože všechno nakonec dobře dopadne. Za druhé, aby jsme udělali v nejbližších dnech to, co je nejdůležitější, to znamená ve volbách ani jeden hlas nikomu z pěti koalice a nikomu, kdo si je z pěti koalicí zpřažen, ani jeden hlas. Tyto volby musí být tohoto hlediska referendum. Abychom získali pro Pepika Skálu dostatek podpisů, protože komunistická strana má šanci se vrátit do parlamentu, ale musí trochu máknout, musí prostě každý na sebe vzít tu odpovědnost. Vy můžete vzít ten arch a podepsat ho mezi svými známými, poslat do Prahy. Těžko je možné si dovolit, aby nebylo dostatek podpisů.
No a pak uvidíme, co dál. Budeme mít trochu času na hledání koncepčního řešení z jednoho důvodu. Tato vláda, ať budou demonstrace sílet, a oni budou sílet, se bude držet zuby nechty. Ti, co ji instalovali, nedopustí, aby tak snadno se toho vzdala. Ale tím bude všechno čitelnější a tím si budeme jasně uvědomovat cestu před čím víc ještě toho neúplně příjemného prožijeme. Tak děkuji za pozornost.